Ahoj, já jsem Marek Zibák. V dnešním videu ti ukážu, jak se dostaneš do tajné místnosti na stadionu a co se v této místnosti nachází. Pokud jsi viděl video ohledně páté sezony, tak víš, že se nám zpřístupnil stadion a na tomto stadionu můžeš najít speciální karty, které otvírají tři různé místnosti a v těchto místnostích můžeš najít loot a také tam najdeš počítač, na kterém běží číslice a zvláštní znaky. Upřímně poprvé, když jsem to viděl, tak jsem si myslel, že se jedná o gaulštinu, protože novej operátor Lurch vypadá trošku jako Tielk, ale nakonec jsem zjistil, k čemu tyto symboly jsou a jak pomocí těchto symbolů otevřít dveře, které se nacházejí v horním patře stadionu. Tyto dveře, pokud jste byli na stadionu, určitě znáte, protože to jsou jediný dveře ve Warzone, který ti ukážou keypad a musíš znát 8-místný kód. Ještě než se vrhneme na návod, tak dej like, dej odběr, pokud ho ještě nemáš. Včera jsme překonali hranici na YouTube 20 000 odběratelů. Děkuju moc krát, blížíme se k 50 tisícům. Na Discordu máme přes 5 000 hráčů, takže pokud bys chtěl najít spoluhráče nebo mít informace jako první, dole v popisku videa najdeš odkaz. A samozřejmě tam najdeš odkaz i na Twitch, na kterém streamu každý den dvakrát denně. Takže si společně můžeme zahrát, můžeme se pobavit, a nebo můžeš něco vyhrát. Aby jsme zamknuté dveře mohli otevřít, potřebujeme udělat 3 kroky. Krok číslo 1. Musíme najít minimálně 2 modré karty. Jak už jsem říkal, na stadionu se vyskytují 3 karty, které otvírají 3 zamčené dveře a každá karta má speciální označení. První karta má označení P216 a otvírá zamčené dveře v garáži. Druhá karta má označení CL19 a otvírá zamčené dveře vedle baru v poschodí s halou. A třetí karta má označení EL21 a ta otvírá dveře, které se nacházejí na kruhové chodbě v druhém patře. Tedy v patře, na kterém se nacházejí i zamčené dveře, které budeme chtít odemknout. Karty se nacházejí různě po stadionu a nikdy mi karta nevypadla z bedny. Nejlíp se ti karty budou hledat v plantru, ale když jsme zkoušeli tria nebo kvody, tak jsme nemohli vůbec najít žádnou kartu. A když jsem se díval na ostatní zahraniční youtubery, tak uzamčené dveře odemkli v duách a dokonce tam měli i trošku jiný obsah, než najdeš v plantru. Plantr se hraje v kodech, takže jsme se rozdělili po dvou. Dva šli do stadionu, do druhého kruhového patra a další dva to vzali ze spoda, tedy z garáže. Za těch 5 hodin, co jsme hráli, se nám pouze jednou podařilo najít 2 karty. Samozřejmě můžete to otevřít i se 3, bude to pro vás jednodušší. Ale pokud vám kartu někdo vezme a odletí pryč, tak už tuhle tu challenge nemůžete dát. Ale nemějte strach, protože s troškou šikovnosti můžete dveře otevřít i pomocí 2 karet. A to se dostáváme ke kroku číslo 2, a to je odemknout dveře pomocí modré karty a zapsat si kód. Jak už jsem říkal, každá karta má své označení a otvírá jedny dveře na stadionu. A pokud tyto dveře otevřeme, tak nejenom, že v místnosti najdeme legendární loot, ale najdeme tam i počítač, na kterém se zobrazují číslice a znaky. Ale teď se dostáváme k tomu nejdůležitějšímu, a to je zapsat si číslice i znaky. Je dobrý si tyhle znaky pojmenovat podle toho, co ti připomínají. Mně znak připomínal prase, nos a strom, takže když jsem si zapisoval čísla a znaky, tak jsem vlastně použil třeba P, S a N. A v první místnosti se mi na počítači zobrazil kód N34P7PNN. Chápu, že to teď moc nedává smysl, ale hned to pochopíš. Důležité je si to zapsat. Ve druhé místnosti jsem pak našel kód, který zněl N3S67PNN. Když se pak podíváme na tyhle ty dva kódy pod sebou, můžeme si všimnout, že v prvním kódu je číslo 4 tam, kde je ve druhém S-ko. To znamená, že znak stromu určuje číslici 4. Pak máme ještě písmeno P v prvním řádku tam, kde ve druhém je číslo 6. Takže už víme, že prase znamená 6, kterou si můžeme doplnit za všechny písmena P. Po dosazení všech čísel nám vyšel kód N34676NN. Teď si můžeš všimnout, že nám chybí pouze už číslo, které reprezentuje symbol losu, a to je jednoduché si domyslet a typnout si. Musí to být číslo od 0 do 9, ale ještě jsem neviděl, že by to bylo jedno z čísel, které už v kódu je. Takže v mém případě stačilo pouze vyzkoušet čísla 0, 1, 2, 5, 8 a 9. Takže teď se můžeš přemístit do druhého patra stadionu, kde se tyto dveře nacházejí. A protože na každé straně je jeden keypad, tak se můžeš rozdělit s parťákem a můžete si to trošku usnadnit. Krok číslo 3, legendární loot a speciální itemy. Pokud se ty nebo nepřítel dostanete za tyto dveře, tak to poznáš úplně jednoduše. Pokud se tam dostaneš ty, tak to asi moc neuvidíš, ale pokud se tam dostane nepřítel a ty budeš na stadionu, tak ti to hned napadne, protože když někdo tyto dveře otevře, tak se na stadionu objeví ohňostroj. Což pokud otevřeš ty dveře ty, tak to nevidíš, protože na tu stranu nejsou okna. Jak už jsem řekl, v místnosti najdeš i legendární itemy a jedním z nich je v podobně jako v bunkru číslo 11, který jsme taky otvírali, blueprint, tentokrát to je na AR-ko, a to Enigma na Galil, který vypadá moc hezky.
Ale musíš se rozdělit s teammatem, protože v místnosti jsou pouze dva blueprinty, takže pokud jste ve čtyřech, tak musíte místnost otevřít několikrát, ale aspoň se můžete vystřídat a vidět ohňostroj. Nezapomeň, že pokud místnost otevřeš, někdo tě zabije, tak nepřátelský tým vezme ty itemy a zřejmě asi zmizí. V místnosti najdeš taky spoustu easter eggů, ale co mě docela zaujalo, že v plundru tam najdeš specialist token, který když vezmeš, tak místo 3 perků budeš mít 6 perků. Pokud ale tuhle místnost otevřeš v duech, tak místo specialist tokenu tam najdeš Durable Gas Mask, což je speciální maska, díky které v zóně vydržíš až minutu oproti normální masce, která tě ochrání zhruba na 10 sekund. Ještě zajímavá věc, která se nám stala a stává se i ostatním hráčům Call of Duty, že ti jen tak z ničeho nic začne zrnit obrazovka a zobrazí se ti tam zpráva, která je psaná v angličtině a poté v ruštině. A to konkrétně Know Your History, což je zřejmě odkaz na nové Call of Duty, které se v průběhu pár dní oznámí. A protože z největší pravděpodobností se bude jednat o Call of Duty Cold War, což by i ta ruská zpráva dávala smysl. A ruská zpráva v překladu znamená odsouzen k opakování, což si můžeme vyložit různě. Schválně napiš mi dolů do komentářů, pokud se ti tahle ta zpráva zobrazila také. Dej mi vědět, jak se ti líbí Blueprint Enigma. A teď se můžeš podívat, jak se nám dařilo karty najít a díky tomu otevřít zamčené dveře. Školáku, seš ready za mnou mě krýt? Školáku? Já už budu vevnitř, za chvíli. O, to znělo divně, ale okej. Okay. Mám kartu! Celo 19! Kluci, nice. Potřebuji krytí. A celo 19 je tady nahoru, že jo? Ne, to je lobby. To je lobby? Pravdě. Jdu do lobby. No, počkej. Jo, je to lobby. Ale potřebuji krejt v lobby. Krytí do lobby, prosím, děkuji. Jsem u pizzerky. Co to krytí? Mám další kartu! Mám L21, potřebuji dalšího tady! Do uličky 5! Pizzer! Mám tu druhou kartu, já nemůžu vzít dvě karty, nebo můžu? Školáku, dělej. Nemůžu, vole! Nemůžeš. Zrovna mi dropne hrát, vole. Školáku, vem to! Teď je to důležité, kámo, jdu zprava. Let's go, nesmím umřít. Sniper, ty ko... Jsem v pohodě. Jak daleko to trvá? Potřebuji eskortovat. Ještě chvilku. To jsou nervy, lásko, připrav si peru a tušku. Jo, otvírám. Otvírám, říkám. Nos, 3, 4, prase, 7, prase, nos. Let's go, kluci nahoru. Eskort, musíme eskortovat Kosaka. Tak, poslouchej. Nos, 3, strom, 6, 7, prase, nos. Tak, a teď co bylo nos předtím, tak teď bude, chápeš to? Jak to myslím? Let's go. Takže teď z toho, co předtím bylo nos a ty znaky, tak vlastně ty víš díky tady tomu kódu, co tam bude. Takže mi řekni, co tam bude za čísla, kámo, jdu to zadat. Já jenom to první, to druhý jsem nestih. Jak to druhý, teďkon to druhý, co jsem říkal, nebo to první? To první vím, to druhý ne. Teď jsem to teďkon říkal, kámo. Počkej, tady zapomeňme. Sorry. Počkej, co? 1, 3, 4, 6, 7, 6, 1, 1. Adesi. Mám to! Oj, kde jsou? Na červený. Že vpravo? Vpravo. Já tě nechci zvedat, vole! Zkus mě. Ne, ty p***o! Počkej, my můžeme vlíct nudy. Tady je okno, já jdu tudy. Já mu to otevřu, kámo, já jsem taková... Ukáž? Specialist bonus? Teď mám všechny perky, kámo. Okej. Okay. A máme... Máme blueprint. Odemkl se nám ten blueprint.
Musíš ho vzít. Já jsem ho vzal, kámo, nic mi nenapsalo. Jo, tak on něco taky nenapsalo. OK, co tady vidíme dál? Vidíme tady nějaký bedny na granáty. Servery tady vidím. Kosego, můžeš prosím se uklidnit? Kudá kosek. OK, co tady vidíme dál? Vidíme tady nějakou mapku. Stadion, jo, to je Verdansk, jasně. Vidíme tady nějaký fotky, tanky, ty jsou na tom trainu. Ale vidíte to, mě se doplňuje C4, chat. Wow, specialist bonus, jo, restock, ty vole. A tady jsou i ty symboly, kámo. Nebo to tak aspoň vypadá trošku. Jsem šťastný, chat. Dokázali jsme to. Já doufám, že se ti dnešní video líbilo a že ti pomohlo se dostat tady k tomu blueprintu. Děkuju moc krát subscriberům na Twitchi, který mi pomohli se do místnosti dostat, byla to opravdu zábava. Stream jste si užili, sledovalo to až 1000 lidí. A děkuju i svým YouTube membrům, který podporují tenhle ten kanál. Díky moc. A uvidíme se u dalšího videa. Měj se hezky. Ahoj.